Zdravíme z Vodafonu. V tomto videu vám ukážeme, jak si nastavit váš modem pro rychlé a stabilní připojení. Víte, že je nejprve potřeba zkontrolovat, že jsou k modemu všechny kabely správně připojené a žádný není uvolněný či zlomený. Také víte, jak pomocí aplikace pro chytré telefony s operačním systémem Android zjistit vytíženost Wi-Fi kanálu ve vašem okolí. Nyní si ukážeme, jak správně nastavit svůj modem ZXL tak, aby vám fungoval co nejlépe, bez pomalého či nestabilního připojení, včetně změny Wi-Fi kanálu a pásma v případě rušení vaší sítě. Restartujte svůj modem. Restart znamená úplné vypnutí modemu z elektrické sítě, ideálně po dobu alespoň 30 sekund a následné zapnutí. Kompletní restart může trvat i několik minut, než bude modem opět plně připojen k internetu. Pokud je vaše připojení nestabilní a zjistili jste, že vaše Wi-Fi šíří signál na vytíženém kanálu, tak doporučujeme změnu vašeho kanálu. Pro změnu kanálu se připojte k modemu přes Wi-Fi nebo síťovým kabelem a zadejte do prohlížeče adresu https://192.168.1.1. Pro přístup potřebujete uživatelské jméno a heslo. Pokud jste si je nezměnili, výchozí hodnoty najdete na štítku modemu. Jděte do hlavního menu, které otevřete z obrazovky rychlého přístupu, přes ikonu tří čárek vpravo nahoře. Poté otevřete sekci síťová nastavení, bezdrátové připojení, obecné. Zde můžete upravit nastavení své Wi-Fi sítě. Vysílací kanál změníte v části kanál. Změny nezapomeňte uložit tlačítkem Použít. Doufáme, že vám tento návod pomohl a že je vaše připojení nyní rychlé a stabilní. Váš Vodafone.